Ještě předtím, než se podíváte na tady to video, bych vám chtěl oznámit, že každý den od 18.00 streamuju na mojí facebookové stránce Porty. Proto budu velice rád, když mě tam začnete sledovat a po případě si zapnete upozornění. V popise videa máte odkaz. No nic, budu se na vás těšit dneska na streamu. Čau lidi, tady Porty, já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát máme opět reakci na TikTok, tentokrát trošku speciální, už jenom kvůli tomu, že budeme koukat na random TikTok videa, jak na český, na vtipný, na zahraniční. No a prostě jenom na tyhle, co jsem řekl. Každopádně jsou tady se mnou i speciální hosti, Prokop. Zdraví vás, Jáchym. Lady Zika. Čau. A moje přítelkyně Soňa. To tady ty skvady, jak ve Fortniteu, si zasloužíme určitě, jaký počet lajků? 20 tisíc. OK, hele, když tady dáte 20 tisíc lajků, tak si oholím hlavu. A jelikož nosím krátký vlasek, ne, tak si oholí hlavu Prokop. Ne, ale kdybys udělal video, že si oholíš hlavu, jak by to mělo být však debil. Hele, jak teďkom problém. Přemýšlím, ale to nestojí. Víte co, prostě dejte to jen tak. Každopádně budeme rádi, že budete sledovat až do konce. No každopádně budeme rádi za like, za odběr, jak na můj kanál, tak na Lady Ziky kanál, tak na Prokopův kanál, máte to v popise. Yeah. Soňa nemá kanál, ale má Instagram, takže můžete dát follow. My taky máme Instagram, takže nám dejte follow, ať můžeme dělat frajery před kámošema. A jdeme na to, jdeme se na to koukat. Že to je merch Johnnyho Valdy, ale Ježíš, proč? Mě strašně připomíná. Inču, to v tom domě straší. Znáš to? Neznám. Podle toho jsem ti přímo ukazovala ten film a říkala jsem, že ten děda v tom. No. A to je on, jo, podle tebe. Ale jo, ale to jako na takový fotce není vidět, ale... Jakože... Celkově v tom filmu, tak vypadá jak starý Vošek. Jo, to je Pepa, jo, to je klasika, známe. Co znáš? No, Pepa, no. Kámo, on vypadá jako... A teďka, počkej, kámo, on teďka vypadá jak ten záporák z Toy Story, vole, ten tak, jak se jmenuje? Áno. Víš, jaký? Ne, Bázy. Ne, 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 jak se krem jmenoval? Vím, koho myslíš. Na to ne, Radim. Ne, Jáchym, vole. Ne? Vím, koho myslím. A má strojček, ještě rovnátka. Jo, jo, a měl lepku, a měl lepku na tom černém triku. Pochcali to mraveniště, nebo ten jiný film? To je kámo jiný film asi. No ale on už se nemenuje na TikToku Josef 526. Tak udělej mu promax. On se jmenuje teďka, myslím, že nejlepší TikToker 23. Vladimír 516 se jmenuje. A já jsem na něj točil TikTok, jsem točil na ten jeho sound, on je dobrý. Josefe, zdravíme tě. Čau, Pepo. Jak se jmenuje? Nebo? To je život, ty no, tak se jmenuje. Nej, potržítko, TikToker 23. Mám do prostě TikTok. Ale chce vychcát. A já mu mezi tím tady jdu hezky lupnout tu svíčičku. Dneska to na ten lom už asi nevidím, víš co? Kámo, já proto mám taký malý překvápko, aby si do toho skurvenýho lomu vlas. No. Víš co, toto? No svíčka, no. A víš odkaď? Ne. Se podívej. Ne. Podívej se, co tam chybí, Davčo. Ne, no tak ale vole, to mi... Kámo! Kámo, počkej, jak počkej, tam počkej, vlítla? Počkej. Kámo. To není vtipný, víš, že bydlím třeba 20 km odsaď, ty debile. Kámo, jak ona tam vlítla? Hej, co si děláš? Kámo, nebuď ne, na tom Instagramu do píči. Jo. Ne. Kámo, nebuď na tom Instagramu. Počkej, ne. No jo. No jo. Jakoby, kdybych to udělal svým kámošem, jak se tomu směju, ale nedal bych to veřejně rozhodně nikam. Jak se kuše do těch pět. Ano. Ne, ne. Zajímavá myšlenka. Tady. Proč? Ale on si robí z toho srandu. Já tomu nerozumím. Mořská pana, ne? Stačí, přidat vodu. Ale myslím, že oni by měli logicky bejt. Hele, ségra. To je mamka. Aha. Jsou si dost podobní. A proč tam je Moskva, ještě z Ukrajiny? Ale jako Ukrajina je v podstatě jako ruská už, no. O, Ondy! Ondy, jo. To je Ondy? Co se směl do prdele? Ondy by mohl hrát Jokera. Ty! Jak
On si nějak pokazí, nebo co? Ne, proč jsem dělal na čelo? To má být cringe kompilace. To bylo normální takový. No. To bylo tak, to je takový v pohodě ještě tohle. Oscara! To bylo na Oscara! Kam se hrabe? DiCaprio. Já jsem z toho úplně unešený. To je na Oscara, kámo. To je fakt na, ten měl hrát Jokera třeba. Ten fakt vypadal zničeně, ty vole. To bylo super. To bylo, jsi na holky, jsi na holky? Jsi na holky, jsi na holky, jsi na holky, jsem na holky. Co? Já jsem jediný, kdo tady nemá dlouhý vlasy, ty vole. Jsem si uvědomil tak nějak. No. Ne, nepatří do našeho skvoru takzvaně. No, to bylo. A chceš paruku, můžeš půjčit. Pokračujeme bez paruky. Příští video bude s paruku, yeah. Ještě bude 20 tisíc. Bez tak si nikdo neptá, je. Yeah. Že jsi na holky, OK, no. Lepšej s klukem. To s ním i spíš. Sidina. Jí to asi štve, že lidi říkají, proto dělám to TikTok, jenom by to nevadilo. Podívej, si třeba zeptal jeden člověk. No. Máma. To je takový neutrální. Tak takový v pohodě, jakoby. Vata. Tak tohle už je hodně špatný. Dávám tomu týden, budeme vyměnit manželek. Manžel. Yeah. Si pozdravíme ten díl. Takže nahromadilo se mi zase pár otázeček a my si na pár odpovíme. No jo. Inspiroval při tvé tvorbě na TikToku. No. Byl to PTK, jelikož jsem viděl na internetu lidi, jak se znemožňujou na jeho písničkách. Když chceš být úspěšný, musíš být pěkný, ne, podívej se na mínu a krom toho, jestli chceš být úspěšný, musíš vypadat jako buzerant. Adam Kajum. To je tak strašně, ale přesný, kámo. Je zastřížený. Mamka se ptá, proč se neozýváš. Posledně jí smrděly nohy, když mi otevřela a neumí dělat koprovku. Názor na Mikulu, zdá se mi, že má hlavu jako tranzistor. Mrtky! Kámo, i ten originál mi třeba přijde absolutně nevtipnej. To je takovej ten humor, typu, mně se nechtějí dělat úkoly. Víš co, takovej ten prostě, vole, že to je pro základku. Jako neříkám, že je nesledujou dětská, čau děti, ale vem si. Čau! Humy! Ne, ale poslouchejte mámu. Mě to ale třeba jako přijde takový, víš co, jako takový ty stereo, má pravdu. Takový ty stereotypní joky ze školy, jakože... Úkoly, vole, když o hodině zazvoní, ale učitelka řekne, že ještě hodina neskončila. No, a všichni, ha, to je vtipný, jak debil. Přesný. A to s tím Kaufmanem je takový podobný, no. Jako já jsem se nad tím zasmál poprvý, ale, no. Jako když se zasměš poprvý nad tím fizem, vole. A zase, to je to není zase tak špatný. Ale to prostě, porovnat. No, jakoby jasný, no, to je jakoby úplně jiné. Jako tohle to je oproti tomu, jakože ty vole golden button. A v jakým obchodě žiješ? To nedává smysl ten text, do to f. Nerozumím tomu. OK, mě se líbí, co, ne, tak já to říct nemůžu, ty vole. A tam žije mi 13 a FBI je úplná. A tam že žádným hudku se nelíbím bez tak. No. Gratuluju. Děkuju. Vyhrává se úplný hovno! Marcelko, co to děláš? Točím music clip přece. Ale Marcelko, musicle se točí na stojáka, ne na ležáka, chápeš? No, tak promiň. Ta dnešní mládež. Petře, ty vole, já bych on to začal dělat, aby tam měl nějaký úspěch, ale proč to dělá. Ale bylo to ještě ta jedna z těch v pohodě. Alfa samec. Ty, strčím ti ho do paty, bude spolu žena ti. Ty jsi ale pipina, nastříkám ti do klína, bude z toho klučina. To tam... Hele, Hendis! Jaaa! Slávek, on má dobrý TikToky, kámo. To je dobrý, to je miláček.
To seš ty, vole. Žil úplně normální život, dokud jednou... Potěšením vám oznamujeme, že jste byl přijat na školu Čar a kouzel v Brahavici. Rodičům se ale jeho kouzlení vůbec nelíbilo. To originální, je originální video. A často ho za něj trestali. Ok, já jsem říkal, že to přestane hrát, že tam ty peníze a nebudou. To je fajn. Kdy nakonec jsme dělali to šoda na iPhone. Máš čuráka? Ježiši. Na kráži mám pořád smích a zoubky bílé jak smích. Já jsem krásné vajíčko, tak si mě dej holčičko. Umřu prasnou piteču, starý řeti uteču. Jak to mám co říct, to jenom chcípám. Slešná, vypal vám 50 euro. Ježiš, děkuji. Ne, to já děkujem vám. Ok, to bylo takový, jako takhle. Ježíš, proč to děláte, vašim prarodičům tohleto? Je mají malý důchod asi. Doufám, že udělá streamy. Zaflosuj, babičko, zaflosuj! Tak, kluky, jestli jsi mě přišel babičko zabít, tak si zatleskej. Je teďko nám kámo bude jakože super obrázek a bez tak to bude trash, jak jsou mě, čum. Ben. Ale jo, to je dobrý. To je Bugstrix? To je Bugs, no, to bylo dobrý. To nebylo cringe, proč to tam je, ty vole.